On vás jen chce oslavit, říká, že je vám smutno a že máte nějaké divné domácí zvířátko. Přijde mu to legrační. Máte něco takového? Ano. To je asi všechno. Vyhledal vás, protože prostě jenom chtěl s vámi navázat kontakt. O nic víc nešlo. Fraser mi řekl pár věcí o tom zesnulém, o kterých jsem věděla jen já. Řekl mi třeba, že tamten muž zemřel v den našeho výročí. Byli jsme si blízcí, protože jsme byli zasnoubení a měli jsme se brát. A taky, že mám podivná domácí zvířátka, to je pravda. Mám dvě akvária, takže to bylo objevné. Skvělá seance. Za chvíli uvidíme, zda uznávané médium dokáže posoudit, jestli skutečně rozmlouvám s mrtvými a jak na to zareaguje. Blíží se závěr mé cesty. Chci zjistit, zda uznávané médium a spiritistická pedagožka pozná, jestli jsem doopravdy navázal kontakt se záhrobím. Skupině lidí, které jsem nikdy předtím neviděl a které neznám, se pokusím předat přesvědčivý vzkaz ze záhrobí. Myslím, že to bude stejně nepříjemný zážitek pro vás, diváky, jako byl pro mě. Stará paní, ale má černé vlasy. Svázané dozadu. Jo? Tak jo, dobrá. Lily nebo Lucy, něco podobného, jo? Ne? Ještě jednou. Lily nebo Lucy, nebo Lisa? Lucy. Říká něco o klobouku, který jste kdysi měla v oblibě. Něco s kloboukem. To není váš klobouk, patřil jí. Buď měla hodně klobouků, nebo něco, co se vám líbilo. Říká, že měla spoustu klobouků. Kdo je ta paní z klobouky? Ptá se na někoho jménem Charlie. Charles. Jo? Někoho, koho opustila? Nebo... Byl to její bývalý manžel. Opět její bývalý. Vnukla mi nějaký zvláštní obraz. Myslím, že je to něco, co chce předat vám. Obraz. Já vám to teď popíšu a vy buďte, prosím, upřímná. Ta paní se pokouší dát vám najevo, že je s vámi pořád ve spojení. A sice přes nějaký výtah. Ano, výtah. Jo? Jo? Ano. Je to tak? A je to její skon, její úmrtí. Ona nezemřela ve výtahu, ale tuhle představu mi vnukla a pokouší se vám ji předat. Co je to? Můžete mi o tom něco říct? Je to sen. Zdálo se mi, že zemřela ve výtahu. Asi před rokem se mi zdálo o tom, že umřela. Nebyla jsem v tu chvíli s ní a dala jsem jí do výtahu a snažila jsem se jí vyvést nahoru. Ten sen mě dlouho trápil, nevěděla jsem, co znamená. A tak si myslím, že mi chtěla vzkázat, že je všechno, jak má být. Tak tato žena se pokouší navázat spojení s někým vepředu. Musím chvíli přemýšlet. Je to žena a slyším jméno. Není to jméno té ženy? Paul? Paula? Paulette? Jo? Vaše matka? Je to někdo, s kým jste si nebyli blízké, nerozuměli jste si, když jste dospívala. A teď se ta žena pokouší zblížit se s vámi. Dává vám to nějaký smysl? Nebylo jí víc než 60, spíš kolem 50, když umřela. Sedí to? Nebyla stará. To spojení s vámi má souvislost s tím, že je to žena, dá se říct, umělecká a tvůrčí, velice pěstovaná a udržovaná dáma. Vypadá velmi elegantně a má výčitky svědomí.
Je to všechno dobré, šťastné, ale je zde pocit viny. Myslím, že i váš tatínek umřel, když jste byla velmi mladá. Je to tak? Ona má pocit, že vás opustila příliš brzo. A že se s vámi nezblížila tak, jak měla. Je tu velmi silný pocit viny z toho, co se neudělalo. Co zůstalo nevyřčeno. Vaše pouta se předčasně zpřetrhala. Tatínek vám umřel, když jste byla ještě velmi mladá. Má to i šťastnější stránku. Je to omluva. Je to pokus o smíření, o zblížení, pokus zblížit se s vámi. Je to tak? Ještě žádný spiritista mi toho neřekl tolik, co dnes on. Nikdy jsme se nepotkali, bylo to naprosto úžasné. Nic takového jsem nezažila. Pravou podstatu natáčení tohoto programu jsme všem třem účastníkům seance vysvětlili a oni souhlasili, aby tyto záběry byly zařazeny do pořadu. Lidé touží navazovat kontakt se zesnulými. On o tom předložil důkazy na určité úrovni, má proto vlohy. Ale kdyby to ještě zdokonalil, bylo by to neuvěřitelné. Znamenalo by to zcela novou úroveň, zejména když uvážím, že on sám má o tom, co dělá, určité pochybnosti. To mi přišlo hrozné, ale Janet byla přesvědčená o mé pravosti stejně jako ostatní. Nikdo o ničem nezapochyboval. Můj čas v Americe se navršil. Ty zpočátku vzrušující výzvy teď ve mně vyvolávají lehce skličující pocit, že totiž všechny víry mají podobný rys. Ať už je to náboženství nebo můj vlastní skepticismus, my všichni bereme v potaz jen to, co naši víru podporuje. Vše ostatní přehlížíme. Ten chlap mě připraví o práci. Jako někdo, kdo školí jasnovidce, bych jim ten film promítnul a řekl bych tak, takhle se to dělá. Znám lidi, kteří nalezli Krista radikálním obrácením na víru, ale nic ve stylu Jamese. Dalekohled? Ano. Moje soukromé tajné sny a on je prokoukl. Je to přibližně... Je to přesně tak. Mělo by se to zveřejnit v nejrenomovanějších publikacích, jaké existují. On o tom předložil důkazy na určité úrovni. Má proto vlohy. Dospěl jsem k názoru, že každá tato víra může být pravdivá jen v míře, s jakou jsme připraveni pro ní hořet a vnitřně se utvrzovat. Svědomost mi rozhodně nesouvisí. A také, že skutečnými lidmi jsme také díky své schopnosti pochybovat. Myslím, že Bůh je jeden velký humbuk. Ale na lidi to zabírá docela dobře. Kolik peněz vrážíte do někoho, koho nevidíte, neslyšíte, necítíte. Ale prý určitě existuje. A koho milujete? Všechna náboženství neustále omílají. My jsme ti vyvolení. My jsme něco extra, my jsme jiní. Vy všichni jste v hajzlu. Jen u nás dojdete spásy, stačí pěkně zaplatit. Mormoni a židi, muslimové si mnou ruce. Prima kšeft. Taky se na něj vrhnu. Na pořadu spolupracovali Renata Jarošová, Václav Kvasnička, Ingrid Vichnarová, Vladislav Beneš, Svatopluk Šuler, Petr Gelnar, David Vejraška, Jaroslav Kaňkovský, Lucie Kožinová, Jana Poslerová, Stanislava Jachnická, Renata Wolfová, Martin Kostelník, Ladislav Krýsl, Hana Somolová, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová a Jitka Vacková. Česká televize 2006.